Tak prosím, Petro. Tak děkuju. Už tady spousta lidí začala pomrkávat mikrobiom, co se nám daří a nedaří. Celá ta přednáška vám se pokusím říct, co vím, co nevím, ale určitě u mikrobiomu má každý svůj názor, každý má svoji pravdu a je to téma, při kterém se dají vést velice, velice vášnivé diskuze. Takže se na tu diskuzi těším a možná se i trošku bojím. Nicméně předesílám, že jakoby mikrobiom je tak opravdu extrémně rozsáhlý téma, že věřím, že nikdo neví všechno, ani já naprosto 100% neznám všechno, takže se ráda poučím a prostě to, co tady prezentuju, je prostě to, co vím, ale opravdu je i spousta věcí, které nevím, takže pokud víte něco víc, tak určitě doplňte, budu za to hrozně ráda, ale je to prostě náročné je to na zocelení všech nervových buněk, které člověk má. Taky podotýkám, aha, ne, Lucko? Tak potom se to zase chytne. Jo. Každopádně zase stejně jako u toho sekvenování to vezmeme od začátku do konce. Takže úplně velice jako briefly message mikrobiom je hrozně důležitý, proto tady asi jste, proto ho studujete a mikrobiom se dotýká všech možných oblastí našeho žití, ať už je ten náš mikrobiom lidský, v půdě, jaký mikrobiom má půda, jaký máme výnosy rostlin, jak jsou ty rostliny rezistentní, jaké různé patogeny na nás útočí, všechno se to promítá potom i do zdraví zvířat, zdraví environmentální a tak dále a tak dále, takže jakoby ve výzkumu mikrobiomu opravdu se na co šáhnete, tak tam je nějaký mikrobiom, který můžete zkoumat. A teďka si teda budeme věnovat hlavně tomu, jak ten mikrobiom zkoumáme. Vždycky na začátku je design studie, poté, co si všechno namyslím, rozmyslím, tak odeberu vzorky, izoluju DNA, připravím knihovnu, mohu si vybrat, zda půjdu směrem, že připravím amplikony genu pro 16 srRNA, anebo udělám celometagenomové sekvenování, osekvenuju tu a analýzu. Ještě předesílám, že já se tu budu věnovat pouze sekvenování mikrobiomu, a to jenom ještě jako bakteriálnímu, protože vůbec se tu nebudu zabývat nějakou metatranskriptomikou, metabolomikou a dalšími jakoby postupy, které samozřejmě k tomu výzkumu mikrobiomu patří, ale je to nad rámec mých vědomostí i této přednášky, takže tady to bude opravdu o té sekvenaci a úplně malinko se dotkneme i analýzy. Mikrobiom je specifický jakoby tím, že jaké si to uděláte, takové to máte. Takže prostě bohužel jakoby všechno, každý vaše rozhodnutí, každý váš krok nějakým způsobem ovlivňuje ten výsledek. Takže je to, jak odebíráte vzorky. Jestli ten vzorek necháte na stole, než ho zamrazíte, nebo dáte do nějakého pufru minutu, 10 minut, jestli hodinu, jestli ho nějak transportujete, netransportujete. Mám pocit, že i když s někým víc hrkáte a s někým méně hrkáte, tak se to určitě projeví. Když se na něho budete koukat, tak se to nějak projeví. Když se na něho sluníčko bude koukat, tak se to nějak projeví. Teplota, postup, prostě všechno nějakým způsobem to ovlivňuje, takže je velice už jakoby složité jenom to odebrat tak, aby to mělo nějakou výpovědní hodnotu a bylo srovnatelné. Proto je opravdu ten design studie tak strašně důležitý, aby si to člověk dopředu naplánoval, aby se mu nestalo, aby co nejvíce eliminoval jakékoliv prostě variability během toho procesu. Izolace DNA má veliký vliv právě na to, jaký bude výsledek, jaké bakteriální buňky se budou jakoby izolovat, protože různé bakterie se izolují různou účinností. Čas, po který je vzorek rozmrazován před izolací, příprava knihovny, jaké vyberu primery, jaký vyberu polymerázu, jaký počet cyklů zvolím, protože čím větší počet cyklů, s tím jsou spojeny mnoho problémů, takže se snažíme držet jakoby při zemi. No jo, ale když se mi to neamplifikuje, co s tím?
Takže prostě člověk čelí spoustě jakoby problémů. Sekvenace samozřejmě můžete ovlivnit výběr sekvenační platformy. Teďka, jako pokud se bavíme o těch short readových, jak už jsem říkala v té předešlé přednášce, myslím, že je relativně jedno, kterou z nich jakoby použijete. Kvalita knihovny a potom analýza, to je kapitola sama pro sebe, jaký použiju algoritmus. Důležitý jako jeden takový jako zásadní jakoby algoritmus, který ovlivňuje je jakoby taxonomy assignment, algoritmus, který používám pro jakoby assignování těch taxonů, protože pokud tam si myslím, že i člověk, který není bioinformatik, by měl rozumět tomu, jak se ten který organismus assignuje, aby rozuměl tomu, jaká tam je ta chybovost, že když tam dá, že tam má první hit se assignovat, tak to vůbec nemusí být ta bakterie a ani neví, nakolik se jako je tam podobnost jsou bakterií, ke který to assignuje, takže to může být úplně něco jiného a já to nevím, protože tam dávám první hit, nebo je to na základě nějakého prostě algoritmu, který jako nejpravděpodobnější je to tohle, ale to furt to neznamená, že to je ono, ale může to být úplně stejná bakterie. Podle toho, jaký já tam nastavím parametry, tak mě to assignuje. A to si myslím, že je něco, co by jako měl i ten uživatel jakoby znát, který parametry toho assign taxonomy tam zadává, aby věděl, s jakýma datama následně pracuje, s jakou pravděpodobností. Protože tak se vůbec nebavíme o tom, že ta bakterie je opravdu ta bakterie, je to prostě nějaká pravděpodobnost. Ty algoritmy dokážou opravdu dělat zázraky s tím, co jakoby z toho vypadává. A samozřejmě i výběr databáze 16 rRNA, kdy teďka teda jakoby už převládá Silva, takže asi tam se to tak relativně sjednotilo, ale za těch zase 10 let, co to dělám, tak se ty databáze měnily, která byla zrovna v rozpuku a jakoby v začátku to bylo RDP, potom Green Jeans, teďka je to Silva, takže asi jako zase dobrý to defaultně nenastavovat, ale vždycky jakoby se podívat, jako která je zrovna teďka ta, která se bere, že je to ona. Tak, a teďka se k těm jednotlivým jakoby bodům budeme vyjadřovat trošičku podrobněji. Takže design studie. Takže jakoby nejlepší je samozřejmě prvně, pokud chci něco dělat mikrobiomového, tak si načíst co nejvíc článku, ideálně se jít někam podívat na někoho, kdo to už dělá, abych neopakovala stejné chyby jako předchůdci. Takže je potřeba si přesně definovat, jak ty vzorky odebírat, uchovávat. Je důležité si uvědomit, jaké informace k tomu potřebuju. Třeba když odebírám nějaké environmentální vzorky, tak jaké všechny metadata, teplota, tlak, humidita a tak dále. U pacientů, co potřebuji vědět o pacientovi, a tak dále, a tak dále. Takže prostě promyslet opravdu to množství těch informací. A zároveň ale je důležité si uvědomit, že jakoby když nazbírám třeba 200 proměnných a mám k tomu 20 vzorků, tak je to taky nesmysl. Prostě mít 200 promění pro 20 vzorků je prostě statistický nesmysl, protože samozřejmě to u 20 vzorků vůbec nemůžete vyhodnotit. Takže nejlepší je, pokud máte schopného statistika, tak se prvně poradit s ním. Zároveň, jakoby, kdybyste si chtěli u mikrobiomových studií jakoby napočítat podle variability, kolik vzorků potřebujete, tak za prvý to moc nejde a za druhý to číslo vyjde tak vysoký, že se jako potkáte s realitou. Že prostě jako, když vám vyjde, že máte mít 100 000 vzorků, abyste pokryli tu variabilitu toho mikrobiomu, no tak to asi jako prostě je nemožný. Takže jakoby třeba, když jsem si hodně načítala k této přednášce, tak v jednom článku prostě doporučovali opravdu i to, co já jakoby přednáším, načíst si to, kolik obvykle se v těch studiích bere vzorku. A když jako jste to v škole přijde, že obvykle je 50 a vy máte 100, tak je to prostě super. A nebo prostě se setkat s tou realitou, že jako hod v České republice je těchto pacientů 100 a vy si jich nedáte, protože prostě je neinfikujete nebo prostě víc jich neonemocní. Takže prostě je to takový, jakoby ten design studie je hrozně důležitý si promyslet, uvědomit si ty rizika, ale zároveň prostě i se nějak vyrovnat s tou realitou, která je prostě realita. A nad čím se ještě jakoby určitě vyplatí jakoby se zamyslet je zařazení a vyloučení pacientů, nebo sběrných lokalit, tak abyste třeba si právě, když máte pár vzorků, tak abyste měli co nejužší ty kritéria, abyste tam měli co nejmenší variabilitu. Když už máte málo vzorků, tak aspoň zúžit co nejvíce jakoby variabilitu a nastavit si dobře jakoby inclusion a exclusion jakoby těch pacientů. Třeba u antibiotické léčby se bere, že minimálně
jakoby půl roku by neměli brát žádná antibiotika a tak dále. Tohle, co se dá třeba i jakoby tato doporučení dohledat zase pro různé studie už jakoby existují, když jsem si to zase dohledávala, tak pro takové ty nejznámější, největší nemoci vyloženě existují guideliny, kde vám jakoby radí, jaký inclusion jako exclusion criteria jakoby zařadit pro ty pacienty, aby to mělo, a jaký jakoby ty metadata sbírat, aby to mělo nějaký smysl. Takže právě design studie jakoby je hrozně důležitý. Já jsem se za svůj život potkala se strašně moc lidmi. A teďka už se to nestává, už jsou jako všichni takový edukovaní. Takže teďka už možná jako zase nosím dříví do lesa. Ale dřív se mi opravdu strašně často zdávalo, že někdo přišel, tak tady mám takovýhle vzorky a bylo to různě pozbíraný to a na tom tu analýzu prostě neuděláte. A spousta lidí jako udělalo, honem nazbírám nějaký vzorky, udělám na tom ten mikrobiom, budu slavnej, protože mikrobiom je super. A prostě takhle to nefunguje, protože prostě úplně jako design studie je to, na čem by měl člověk strávit nejvíc času a to ostatní by mělo zabrat právě méně času. Takže to nepodceňovat a jak si budeme jakoby postupně procházet ty jednotlivé body, tak tam budu upozorňovat na ty bottlenecky, které je dobrý si třeba promyslet už i při jakoby psaní nějakého toho grantu a podobně. Co se týká tedy toho odběru vzorku, tak mezi nejčastější typy vzorků, se kterými jsem se jako já potkala nejvíc, tak je půda, voda a biologické vzorky, kdy jako z těch biologických vzorků zase jsou to nejčastěji stolice, sliny a stěry. Já tam mám takový jako červený, jakoby to ideální postup neexistuje. Já obecně jako u mikrobiomových studiích říkám, nehledejte zlatý grál, protože ten prostě nenajdete. Ideální postup prostě, a když ho najdete, tak dostanete Nobelovku a když to řeknete, já budu strašně vděčná a asi vám bude vděčných strašně moc lidí. Ale jakoby úplně to jakoby neexistuje. Takže jako budete muset udělat nějaké rozhodnutí, který jako bude z vašeho pohledu nejméně špatné, ale důležitý je hlavně, když už se pro něco rozhodnete, tak to udržet, aspoň v rámci jedné studie. Samozřejmě se to nějak jakoby vyvíjí ten proces, takže je možný, že když máte před 5 lety pozbírané vzorky, tak když je budete sbírat znovu, už je musíte pozbírat jinak, protože je budete sbírat novými prostě kity, novými způsoby, na který se přišlo, tak pak samozřejmě nemá smysl se jako držet zuby nechty něčeho starého, jenom protože už jsem to jednou dělal, ale jako vím, že to prostě na to bude mít vliv a zase udělám to sice po druhý, ale dělám to celou tu druhou studii furt stejně. To je to nejdůležitější. A teďka se to netýká jenom odběru vzorku, ale celého toho workflow. Vždycky postup stejný udržovat. Tak, u vzorku se většinou vzorkují, jakoby, tady samozřejmě toho strašně moc, ale odebírá se z různých lokalit, různých opakování, z různých hloubek, aby to prostě mělo nějakou reprezentaci. Odebírá se to do nějaké sterilní nádoby nebo sáčku, transportuje se to většinou na ledu, v dnešní době jsou takový ty přenosný mražáčky, takže se to dá přímo jakoby zamrazit, ne, už jakoby to není takový problém. U té půdy bývá takový jako největší bottleneck to, jak to jakoby homogenizovat, protože samozřejmě nejlepší je každý vzorek homogenizovat a u té půdy se často samozřejmě nedělá jenom mikrobiom, ale stanoví se tam spousta různých věcí, takže se toho odebírá hodně. A teďka je jako ten challenge to sterilně nějak zhomogenizovat to větší množství, takže to bývá tak jakoby největším jakoby problémem, ale jinak to bývá relativně bezproblémový vzorek. Voda, ta jakoby hodně záleží, kde tu vodu berete, zda pracujete s čistou vodou nebo s nějakou jakoby odpadní vodou, když samozřejmě čistá voda, tam máte ten problém, že tam samozřejmě těch mikroorganismů je málo, takže to většinou filtrujete přes nějaký bakteriologický filtr. Když máte nějakou jako znečištěnou vodu, tak ji můžete třeba centrifugovat a potom pracovat s peletem. Takže tam hodně záleží na tom, jakoby, co chcete dělat, kolik toho chcete dělat a tak dále. Tak, biologické vzorky, samozřejmě jako všechno, co je biologický, tak je problematický. Takže je to složitější. Velký problém samozřejmě v těch našich studiích je zejména stolice, protože ve střevech nám panuje anaerobní prostředí a jakmile ten vzorek, po kterém my tak jakoby toužíme, spatří světlo světa,
tak se tam mění to složení bakteriální a my to potřebujeme zastavit v nějakým jako ideálně i hned. Takže bývá s tím jakoby problém, když třeba pacienti mají odebírat doma ty vzorky, tak aby to nějak rozumně transportovalo se do laboratoře. Takže když není možnost to okamžitě zamrazit, což se považuje za takový standard, tak se dají použít různé speciální kity. Co se týká komerčních kitů, tak je to určitě jakoby usnadnění situace, ale je dobrý si uvědomit jednu věc, že ty kity nemusí ty komerční vyhovovat každému, protože máme stolice, může být nějaké onemocnění, který je spojený třeba s průjmem, a tam prostě jako zkumavka s lopatičkou třeba nemusí být pro toho pacienta ideální na odběr. Takže někdy se člověk jako musí zamyslet, jak to tomu pacientovi zpříjemnit, aby se při tom svým onemocnění ještě netrápil i s odběrem vzorku a tak dále. A druhá ještě věc, na kterou by člověk měl jakoby myslet, když dává někomu nějaký tady ten kit s tím pufrem, že to ten člověk nemrazí, ale že to jakoby má tam nějaký pufr, tak by tam měl mít i nějaký prostě informace o tom, co dělat, když se ten pufr dostane do oka, když se dostane na kůži, protože ty lidi samozřejmě zase většinou jsou to nemocní lidé, tak když se jim třepe ruka, ten možnost, že při tom odběru něco vylijou a tak ať nemají paniku, ať si prostě nemyslí, že teďka umřou, protože se polili tím pufrem, tak tam prostě dát, většinou, já jsem si jakoby načítala k těm pufrům ty informace, většinou je to, že se musí jenom opláchnout, není to prostě, nejsou tam chemikálie, které jakoby je měly zabít, ale ty lidi to neví. Takže je dobré je jakoby o tom informovat, že je to nezabije. A ještě jakoby, bych řekla jakoby takový osobní zkušenost, když jsme vybírali odběrový kit pro stolici malých dětí u miminek, tak jsem tam tady k tu jakoby možnost s těmi pufry, které jsou prostě nejjednodušší, jako je to prostě jednoduchý s tím pracovat. Tak jsem to tam úplně zamítla, protože ta představa, že to dítě to prostě vykopne ty mamince z ruky, což prostě se stane 1, 2 a polije to dítě jako prostě jako dokážu si představit hrůzu té maminky a opravdu jsme jakoby v těch studiích radši zvolili tu variantu, že to budou maminky zamrazovat a bude se to vyzvedávat. Je to sice náročnější varianta, finančně i jako organizačně, ale jsou prostě konkrétní případy, kdy ten risk toho, dle mýho názoru, a teďka se samozřejmě může ty názory lišit, že z toho budou problémy a traumata matek i dětí, převažují ty výhody jako toho věci, že se na to, jako point je takovej, že se na to je dobré podívat i pohledem člověka a toho pacienta, nejenom vědce. Tak, ještě samozřejmě jakoby ten problém té odběrové sady teda je tekutý versus jak to odebrat. A ty problémy je různá délka vystavení vzorku kyslíku a teplotám před zamrazením. Když je to nějaký pacient doma, vůbec to nemáte šanci ovlivnit. Různé formy stolice, homogenizace. Ví se, že by bylo super to homogenizovat. Že prostě jako ta stolice nemá homogenní zastoupení po celým jako to. Jako existuje málo studií, které to dělají. Jsou takový, ale prostě jak to udělat prakticky je tak komplikovaný. Chtít po člověku, aby to celý donesl, celý to přetransportovat do laboratoře, celý to zhomogenizovat, odebrat z toho tu malou část. Je to, prostě nikdo to nedělá, takže tady je ten ústupek od té dokonalosti. Chceme být dokonalí, ale zase ne až tak moc. Tak, a stolice má i problém s inhibicí PCR, kterých se potom zbavujeme pomocí izolačních kitů. Kdyby to někoho zajímalo více, tak si tam může přečíst ten článek. No a pokud se bavíme o tom, jak to odebírat, tak jakoby v dnešní době velice častým je tady jakoby DNA RNA shield. Dá se koupit jenom ten puffer, nebo se dá koupit přímo takhle jako odběrová tubička. Když třeba si něco zalamujete, doporučuji koupit ten puffer, nalikvotovat ho do Eppendorfek, pak do toho jenom zalomit nějaký ten flock swap. A není to tak drahé a jakoby funguje to velice dobře. Druhá taková jakoby známá sada, která se používá, je Omnigene. S tím kitem jsem jakoby vyzkoušela jsem ho osobně a musím říct, že úplně to
mě nepřesvědčilo. Je to ta jenom moje osobní zkušenost, ale bylo to takový problematický a dokážu si představit, nebo respektive nedokážu si představit právě u lidí, kteří mají průjem nebo podobně, jak by s tím mohli pracovat. Nebo u těch dětských stolic by to jako bylo hodně challenging využití téhle odběrové sady. Zase výhoda je taková, že vy tam odeberete přesně definované množství stolice a potom to vlastně hnedka zhomogenizujete v pufru pomocí tady té kuličky. Takže zase to má jakoby nějaké výhody oproti těm jiným. Tady jsem to trošičku jakoby všechno zhrnula, protože předpokládám, že většina lidí nebo hodně lidí tady pracuje právě se stolicí, takže zamrazení, jakoby musím to rozmrazit, složitější transport, Omdigene je to, co jsem už jakoby říkala, ty výhody. Je to i poměrně jakoby drahý a RNA taky už, co jsem jakoby říkala. Tady jakoby mám jenom takový, je to z blogu, kdy jedna paní poslala ze zajímavosti Američanka svůj stěr ze stolice na American Gut Project a uBiome. Ani jednou už teďka nevím, jestli funguje. American Gut Project určitě už v té podobě, v jaké tehdy fungoval, nefunguje. U uBiome si nejsem jistá. Ale ve své době to fungovalo u American Gut Projectu se posílali já vždycky, než najdu to světýlko, takhle jakoby na vzduchu prostě 2 štětičky, které se poslali bez jakýhokoliv pufru. U uBiomu se to zalamovalo do pufru a posílalo se to. No a paní dostala výsledky od obou 2 společností, snažila se to, aby to opravdu bylo z jednoho místa, všechno tak, jak by mělo být. A když se podíváte na jakoby poměr firmy Firmicutes Bacteroidetes, tak je jakoby přesně opačný. Takže jakoby až takhle, jako samozřejmě oni tam se lišili i v dalších procesních krocích, takže i izolační kit mohl být jiný všechno, ale jenom, že opravdu to na tom jakoby je vidět. A co jakoby si myslím, že je hlavně vidět, tak tady máte proteobakteria. Proteobakteria jsou přesně ty bakterie, které vám přerůstají, když to necháte na vzduchu. Zatímco v tom pufru se vám vlastně proteobakteria nepomnožují. A myslím si, že to tady je jako vidět hodně. A to si myslím, že je tím samplováním. I jakoby my jsme sekvenovali, nebylo to jakoby můj projekt, ale byly to cizí projekty, kde právě taky nechávali posílat štětičky prostě jenom poštou. A přesně jakoby já jsem vždycky jim říkala, když jsem viděla ty analýzy, no, máte tady spoustu proteobakterií, spoustu E. coli, ale jestli to je, protože to tam ten člověk má, nebo protože vám to přerostlo, tak si myslím, že to je, protože vám to tam přerostlo a že ten člověk není nemocný a že ten člověk neumírá, protože podle toho, jako kdybyste viděli to složení toho mikrobiomu, tak to vypadalo strašně, ale bylo to prostě jenom tím, že to poslali na vzduchu. Takže jakoby důležitý si to jakoby promyslet. Izolace DNA. Zase. Izolace z mýho pohledu jeden z největších jakoby to, co nejvíc ovlivňuje, jako z těch mých zkušeností, co mám, tak si myslím, že jako opravdu to, jaký člověk použije kuličky, jaký použije jako enzymatickou lizi, který kit použije, jak moc je to jako by ta jako v podstatě v dnešní době všechny kity, které izolují, mají tu mechanickou disrupci, protože prostě to už je tolikrát omílaný, že ta enzymatická nestačí na ty gram pozitivy, že už se asi ty kity, kde by byla jenom enzymatická lize, v podstatě vůbec nedělají. Takže všude předchází ta mechanická jakoby disrupce těch buněk, ale i ty kuličky se velikostí liší, tím, jak moc na ně působitě. Některé se používají jenom, jakoby, že je dáte na vortex, někde se používají ty různý prostě homogenizátory, opravdu drsný. Potom z některých máte krásnou DNA, z některých máte úplně rozbitou DNA. A je ta rozbitá, jsme teďka řešili s Monikou Cahovou, je ta rozbitá DNA horší, lepší, protože možná je zase pravdivější, protože se tam rozbilo víc těch gram pozitivních. Protože my tam máme vlastně bakterie, které mají tlustou buněčnou stěnu, které se špatně rozbíjejí, a zároveň tam máme gram negativní bakterie, na které se podíváte škaredě a oni se rozbijou. A vy, když do toho jdete silně, tak rozbijete i ty gram pozitivy, ale zároveň už si rozbijete ty gram negativy, které jste už dávno byly rozbitý a teďka už tam mají tu volnou DNA, vy do nich furt bušíte, takže ta DNA se ničí a ničí a ničí. Takže vám ji zase ubývá. Takže jakoby nikdo neví, co je vlastně úplně 100% správně. Budeme se bavit úplně na konci této přednášky o kontrolách, kdy teda jako v dnešní době si můžete koupit celulární
pozitivní kontrolu a jakoby na známých bakteriích, známým jakoby poměru si vyzkoušet, jak to funguje. Nicméně v těch komunitách, kterých se k tomu používají, je třeba z 20 bakterií a ve vzorku jich máte 1000. A každá se prostě izoluje jinak, každá se izoluje s jinou účinností. Oni sice to je gram pozitiv, gram negativ, ale ono to není tak, že jsou tam jako 2 typy, oni se jako ještě mezi sebou liší. Není to prostě stejný. Takže je to jakoby, sice to pomůže, ale nemyslím si, že to je jako úplně 100% řešení, pravdivý řešení. A tak, no. Takže co je jakoby cílem izolace? Takže získat co nejméně degradovanou DNA, když to jde získat DNA bez inhibitorů, v podstatě ty kity na tu stolici jsou speciální a obsahují jakoby něco, co ty inhibitory odstraňuje s lepšími či horšími výsledky, získat co největší množství DNA. Ještě jako, si odskočím k těm inhibitorům. Pokud byste dělali různý jakoby zvířata, tak u těch zvířat je to ještě jako blížší a kolikrát je to tam jako mnohem horší ta situace s těmi inhibitory než u člověka. Takže zase je dobrý si to dopředu promyslet, zjistit, pokud je to někde dostupná ta informace, jestli tam není potřeba přidat ještě nějaký krok nebo něco, aby se to lépe jakoby odstranilo, nebo přidávat třeba víc toho roztoku, který odstraňuje ty inhibitory, že tam prostě třeba dáte dvojnásobné množství nebo něco takového, abyste předešli těm inhibitorům potom v tom vzorku. Takže získat samozřejmě co největší množství DNA, to je vždycky příjemnější, když máte ty DNA hodně, než když ji honíte a přemýšlíte, na čem ještě ušetřit, abyste měli dost na všechny analýzy, které třeba chcete dělat. Někdy se může stát, že máte jakoby vzorky, ze kterých principiálně je strašně málo DNA, tak pak si můžete jakoby pomnožit tu DNA, je to v podstatě to stejné, co můžete dělat s genomovkou DNA, kdy je to whole genome amplification, tak pro ten metagenom je to v podstatě úplně to stejné, jenom se to jmenuje metagenome jakoby amplification. Potom jakoby, ještě to, že máte jakoby hromadu DNA, neznamená, že máte hromadu mikrobiální DNA. Vy můžete vyizolovat hromadu jakoby DNA, ale je tam spousta třeba z hostitele. Typicky u té stolice to může být člověk, nebo nějakých jiných vzorků, prostě environmentálních vzorků, to můžou být zvířecí věci, a rostlinné zbytky a tak dále. Takže jakoby vy můžete mít velké množství DNA, ale té bakteriální tam bude jakoby zanedbatelné množství. A můžete mít jiný kit, který jakoby vyizoluje menší množství celkové DNA, ale bude tam mít větší procento té bakteriální. Takže i to je jakoby jedna z věcí, na kterou by si člověk měl dát pozor. A potom samozřejmě ideálně, když kromě toho všeho je ta DNA i čistá, to už tak člověk může mít jenom radost. Tady je jakoby obrázek ze studie naší, kde se můžete podívat, stačí, když se budete dívat jenom na modrá versus červená, a to jsou prostě různé čeledě a jak se to liší podle izolačního kitu. Takže jakoby vidíte, že prostě ta izolace to opravdu ovlivňuje jakoby hodně. I na těch jakoby významných taxonomických čeledí. My jsme tam ještě měli i různý samplovací kity a i tam jako jsme pozorovali u některých věcí, že to jak to jakoby člověk nasampluje, má vliv a z mýho pohledu tam mělo vliv to, že u některých jsme měli štětičky, takže to člověk jakoby vyráchal štětičku a jinde jsme měli, že jsme měli stolici a tu jsme ředili a homogenizovali. A myslím si, že když tam prostě ten lizační pufr a ty štětičky, že záleží i na viskozitě toho roztoku, že oni se tam prostě jinak pohybují, když je to viskóznější a méně viskózní. A proto to jako udělalo rozdíl i jakoby v té izolaci těch bakterií. Takže i tohle to jakoby může mít ten vliv. Takže nechci říct, že je jedno jak, ale důležité je, aby to jak bylo vždycky stejně. A prostě to, co je to správně, na to stejně nepřijdete. Tak, a teďka už se teda dostáváme k přípravě knihoven pro analýzu. Prvně se budeme věnovat tomu amplikanovému sekvenování, který se ještě jako asi dělá pořád vícero, protože to celometagenomové sekvenování je pořád dost drahé, i když ta cena sekvenace klesá. Gen pro 16 z rRNA je pro bakterie důležitý ze spousta různých věcí, to si můžete přečíst, ale pro nás, jakoby, co děláme mikrobiové studie, je důležitý to, že ten gen má konstantní a variabilní oblasti.
To je věc, kterou my prostě potřebujeme, protože ty konstantní oblasti potřebujeme na to, abychom na to mohli navrhnout primary a variabilní oblasti potřebujeme na to, aby jsme potom, co to osekvenujeme, ty jednotlivé mikroorganismy dokázali rozlišit mezi sebou. Ta 16SK má 9 takovýchto variabilních oblastí. Ze začátku před těmi 10 lety se sekvenovaly leckterý ty oblasti, ale jakoby dřív se doporučovalo na stolici 3, 4, na environmentální 8, 9, teďka se to tak všechno jakoby mně přijde ustálilo na ty jakoby variabilní oblasti 3 a 4. S tím, že samozřejmě vás nikdo jako za to nemůže úplně hanit, když si vyberete jinou variabilní oblast. Zároveň vám ale může jakoby reviewer říct, proč jste si vybrali jinou, když skoro všechny studie jsou dělané na tomhle tom. Takže pokud jakoby chcete něco porovnávat, tak je dobrý prostě si třeba načíst, aha, v mé oblasti se sekvenuje prakticky vždycky těmihle primy a tyhle ty oblasti. Tak potom doporučuji nesnažit se být chytřejší než chytrej a použít to, co používají všichni ostatní. Protože i kdyby to vaše řešení bylo lepší, což by se klidně mohlo stát, tak ho stejně s nikým neporovnáte a budete v tom jakoby sami. A to, že to, jako jste chytřejší a lepší, vám je vlastně potom v konečném důsledku úplně k ničemu. Takže i nad tím je potřeba se taky někdy zamyslet. A zároveň jakoby i optimalizace všeho, co už bylo 1000krát optimalizovaný, jako do toho věnovat ten čas i peníze, nevím, jestli to má takový smysl. Tak, když mám jakoby tu knihovnu, doporučuji vždycky začínat kontrolou izolované DNA. Samozřejmě tento krok můžete a nemusíte dělat, záleží na tom, kolik vzorků máte. Pokud jako vám prochází laboratoří jakoby tisíce vzorků, už máte standardizovaný proces, ta DNA vypadá furt přibližně stejně, tak ten krok můžete naprosto jakoby nějaký agarozový gel dělat, jakoby vynechat. Ale pokud máte různorodý vzorky, pokud jakoby si v tom ještě nejste jistí, tak, nebo máte nějaký menší počty vzorků, tak to určitě doporučuji udělat, protože co vidím na gelu, to je takový, jako vím, s čím pracuji, vím, že ta DNA je rozbitá, vím, že je intaktní, vím prostě, že je tam tolik. Když si to potom změřím na nanodropu, tak vidím, že na nanodropu mi svítí na 100 nanogramů na mikrolitru, ale na gelu nic nevidím. Aha, někde je problém. Často to může zachránit i přehozené vzorky, protože přesně je dobrý se na to prostě jakoby podívat. Z mýho pohledu je gel takovej nejlepší kontrolní krok vždycky, protože tam opravdu reálně vidím. U nanodropu nebo fluorometru vidím prd, co mi to měří, ale na gelu to prostě vizuálně vidím. Rozdíl mezi spektrofotometrickým a fluorometrickým měření je ten, že nanodrop může změřit lecos, fluorometrie je opravdu měří jenom dvouřetězcovou DNA, pokud já zvolím kit na měření dvouřetězcové DNA, takže je přesnější. Nanodrop může nadměřovat. Zároveň při jakoby, měření, jakoby v tomto případě u 16S nepotřebuji úplně přesné, takže spektrofotometricky většinou stačí. Tak, co se týká nejčastěji používaných primerů, tak mám pocit, že jako v dnešní době se studie dělají opravdu prakticky 90% pomocí 2 primerů, buď z projektu Earth Microbiome Project, anebo vlastně primery, které doporučovala Illumina. Ty z Earth Microbiome Projectu cílí na oblast V4, jsou kratší, ale mají vyšší záchyt, protože vlastně jak je ta konstantní oblast, tak jako nikdy nechytnete všechny bakterie, vždycky to má nějaké omezení. A Earth Microbiome jakoby ty primery chytají víc než ty z té Illuminy. Ale zase mají lepší rozlišitelnosti od Illuminy nebo od Caporaza a mají i vyšší citlivost. Chytnou jakoby menší koncentrace té 16S než ty Earth Microbiome Projecty. Myslím si, že neměla jsem čas si s tím nikdy vyhrát. Můžete si zkusit vyhrát. My jsme jako, já vždycky kontroluju primary, jak vždycky. Ale tohle to byly tak profláklý primary, že jsem si je prostě neskontrolovala, nebo nikdo jako z laboratoře si je neskontroloval. A zjistili jsme, že ty MP primary mají úplně brutální rozdíl prostě v TM-ku. A myslím si, že proto to ne vždycky jako je úplně nejcitlivější metoda a možná by se s tím jakoby dalo vyhrát a jakoby ještě to zoptimalizovat. Ale nevím, nemám to vyzkoušené. Tak, pokud se teda mám vybraný primary, všechno už mám hotový, tak vlastně vybírám mezi přípravou knihoven.
těch možností, jak se jakoby, kterým směrem se vydat, je mnohem víc. Já tady mám 4 nějaký základní typy, ze kterých se dají ještě jakoby odvíjet různé modifikace. Ale jakoby mezi ty 4 základní typy patří jednostupňová PCR, kdy se sekvenují přímo produkty amplifikace, dvoustupňová PCR, dvoustupňová PCR s vnitřními tagy a za pomocí kitu přidávajícího indexy na tupo, kde vlastně ty indexy ligujeme. Každý z těchto postupů má své výhody a nevýhody a jakoby každý se hodí, bych řekla, pro jiný počty vzorků a každý má jakoby odlišnou ekonomii. Že když mám strašně moc vzorků, tak se asi zvolím jiný postup, než když vím, že budu sekvenovat 1000 vzorků za měsíc a 20 vzorků za rok, tak prostě použiju z ekonomického hlediska jiný postup. Tak, takže ta jednostupňová PCR, kdy se sekvenují přímo produkty amplifikace, tak to je přesně postup, který se použije, když mám 1000 vzorků ročně a vím, že to nebudu měnit. Protože si musím nakoupit, když chci sekvenovat 200 vzorků v jednom radu, tak si musím nakoupit 200 primerů, což je poměrně vysoká investice. A v okamžiku, kdy se rozhodnu, že ten primer nějak modifikuju nebo chci něco jiného, tak těch 200 000 nebo 300 000, co jsem investoval do těch primerů, tak vyhodím a musím investovat nových 300 000. Takže jakoby musím opravdu si být jistý, že takhle to budu dělat po dlouhou dobu a opravdu to jako využiju. Výhoda tohoto postupu je, že pak mám jenom jakoby jednu PCR, je to rychlý a tím pádem je to i jakoby levnější. Nevýhodou, kromě toho, jakoby, co jsem říkala, tak je i to, že v tomto okamžiku půluju 200 vzorků jakoby najednou. V případě, jako dobře se to půluje, když mám qPCR, to je jako relativně přesný, ale jako nikdo nebude dělat z 200 vzorky, znám jednu laboratoř, která dělá s těmi 200 vzorky qPCR, ale je to jako finančně i jako časově strašně jakoby náročný, takže se půluje většinou na základě fluorometrického stanovení a je to prostě jako, je to docela náročný na přesnost. Neříkám, že to je nemožný, určitě spousta lidí to tak dělá, jde to, ale je to, už to vyžaduje určitý jakoby skillful, že už to nemůže třeba dělat student, že už je lepší, když to dělá prostě člověk, který tomu jako opravdu rozumí a podobně. Další možností je udělat dvoustupňovou PCR. Znamená to, že si prvně udělám, v podstatě si vezmu nějaký primary, dám k ním overhang, nasyntetizuju a až potom přes ten overhang tam přidávám indexy. Je to velice flexibilní model, protože si tady můžu ty gene-specific sekvence měnit jak chci. Kdy chci, můžu spolovat spoustu různých amplikonů najednou, nebo si mít prostě jeden typ, můžu to prostě velice flexibilně různě jako přehazovat. Většinou se používají tady ty nexterácký, kdy se to přes tu overhangovou pěkně se ty indexy chytají, protože to dělám na tupu, dělám to přes tu extenzi, takže se to dobře jakoby přichytává, ty kněvny jsou pěkný, dobře se potom kvantifikují a jakoby funguje to. Výhoda tohoto protokolu je, že to je přímo iluminní protokol, takže jdete přesně podle iluminního protokolu, když se to ještě sekvenovalo na ilumině, ale můžete to dělat i na jakoukoliv jinou platformu a jakoby funguje to, máte přesnou jakoby přesný postup. Nevýhoda je, že je to relativně drahý, protože když chcete sekvenovat 200 vzorků, musíte si koupit 200 indexů. Opět půlujete všechny vzorky jakoby najednou, takže tam to stejný jakoby předtím a nevýhoda je i ta dvoustupňová PCR, že to musíte prostě dělat dvakrát, zase náklady navíc, práce navíc. Tohle je moje oblíbená, kterou jakoby jsem zaváděla já, nevím, jak je úplně světově rozšířená, ale jakoby má některé výhody a odstraňuje většinu nevýhod. V podstatě jde o to, že my mezi tím jakoby specifickým, je to velice podobný tomu, co jsme viděli před chvilkou, ale mezi tím specifickou sekvencí a tou extenzí ještě dáme jeden vnitřní tlak. Takže já si třeba mám 20 takovýchhle různých primerů, můžu mít každý značený jinak, takže mám tady jiný tak než tady, proto jsou i barevně jakoby odlišený. A tak jak si udělám třeba 10 skupinek po 20, a teď teprve potom dávám k tomu indexu. Takže potřebuju jenom 10 indexů. Takže je to levnější a zároveň to flexibilní, protože koupit kdykoliv 20 jiných primerů není problém.
Navíc nejsou ani tak strašně dlouhý, jako v tom prvním případě, takže nejsou ani tak strašně drahý. Takže je to velice flexibilní, jenom je tam vložená další bioinformatická jakoby část, že se to musí jakoby demultiplexovat na dvakrát. Ale to zase jakoby asi není tak jakoby těžký. A zároveň tím, že půluju jakoby 20 vzorků do 10 skupinek, příklad, a potom jakoby těch 10 skupinek dohromady, tak je menší pravděpodobnost, že udělám nějakou pipetovací chybu, takže bývají ty knihovny jakoby lépe vyrovnaný. Tak, takže to je tohle. Já bych jenom tady chtěla říct, že viděla jsem spulovaný různý knihovny a tady je Majka, kterou bych tady jakoby vyzdvihla, protože viděla jsem její výsledky půlování a když půlovala desítky vzorků najednou, tak je měla nádherně vyrovnaný. To je téměř jako majstrštyk, který jsem nikde jinde neviděla a kterého ani my jsme, jako se nám úplně nedařilo tak krásně jakoby dosáhnout. Takže jde i jakoby spulovat 200 vzorků bez ztráty kytičky, ale musíte být Majka. Takže jenom chci říct, že to jde, jenom je to těžký. Tak, potom už se dostáváme k té analýze. Takže máme osekvenováno, připravenou knihovnu, osekvenováno a co s tím potom dál. V podstatě tady tohle je takový úplně základní obrázek, že když máme ty row ready, tak musíme udělat nějaký error correction, což bývá nějaký jakoby denoising, nějaký clustering. A v podstatě v dnešní době se používá jakoby denoising, ten OTU picking je něco, co se používalo, řekla bych tak, 9 let a už se to jakoby moc nepoužívá. Já na tom asi rovnou překlikám, jakoby hlavně z praktických důvodů. My se můžeme bavit o tom, jestli je lepší ASV nebo OTU z té filozofického hlediska. Protože u OTU dochází ke zhlukování na základě 97% podobnosti, takže tím jakoby odliším všechny ty chyby, které tam mohly vzniknout, PCR a tak dále, to se mi všechno zhloukne. Jakoby najednou navíc prostě definice druhu je, že se liší maximálně ze 3%, proto je tam ta hranice 97%, ale samozřejmě pracujeme s velmi malým úsekem 16 sRNA, takže jako ta logika má své jakoby limitace. A jako prostě někomu se může zdát ten způsob jakoby fajn, ale naráží to na praktičnost, protože když děláte OTU, tak tím, že je to jakoby taková věc náhody, že ono se to jakoby, když hodně ty algoritmy fungovaly různě, já tak jako vyberu si jeden a hodně ho zjednoduším. Vezmu si seedovou sekvenci, přijde mi další, zeptá se, jsi na 97% se mnou podobná? Ano, ne. Ano, jdeš ke mně. Tvoříme jeden seed. Přijde další, jsi se mnou na 97% podobná? Ano nebo ne? Ne. Tak zatváříš další. A takhle to jakoby jde a je to v podstatě věc náhody, jak se to nazhlukuje. Když uděláte 10krát tady to zhlukování, tak pokaždý vám to vyjde trošku jiný. Takže vy, když vyřadíte vzorek, tak byste správně měli udělat nový zhlukování. Zatímco u ASV to probíhá jinak. Tam v podstatě dochází k takzvanému denoisingu, kdy se odstraňují chyby způsobené sekvenací. To znamená, že vy dostáváte čistou sekvenci a už nic nezhlukujete na základě podobnosti, respektive to uděláte denoising předtím a vy už dostanete jakoby čistý sekvence, takže vy to můžete databázovat. Vy můžete mít 10 různých ranů, můžete mít 300 různých ranů, můžete mít milion různých ranů a furt ta sekvence bude ta sekvence. Není to nějaký OTU 1, OTU 2, OTU 3, ale je to jasně daná sekvence, takže vy, když budete mít za 10 let ran 5086, tak furt si můžete říct, tahle ta sekvence jsme ji našli v ranu 1 i v ranu 5486. A je to to stejný ASV a můžu to spolu porovnat. A ve chvíli, kdy sekvenujete tisíce vzorků, tak už se bez této databázovatelnosti neobejdete. Prostě prakticky udržovat při tisících vzorcích OTU je jakoby výpočetně strašně náročný. Takže jako z mýho pohledu se můžeme bavit filozoficky, co je lepší, co je horší, ale v okamžiku, kdy dojdeme na realitu a praktičnost, tak ty ASV v té praktičnosti jednoznačně jakoby ty OTU poráží. A jako nám se tím velice zjednodušil život, když jsme jako přišli na ASV, protože jsme měli opravdu velké množství vzorků. Takže od té doby máme jakoby veliký jakoby klid. Já se tady do těch jakoby víc bioinformatických věcí nebudu pouštět, nejenom protože nejsem bioinformatik, ale i protože nám čas běží.
Tak, příprava knihovny pro celometagenom. V podstatě, jestli dělám genomovou knihovnu nebo celometagenovou knihovnu, je úplně jedno. Pokud jsem si prošla traumatem odběru vzorků a tady z toho, tak už to mám za sebou, tady už se k tomu můžu chovat jako k jakýkoliv DNA. Opět doporučuji si zkontrolovat integritu DNA na gelu. U toho jakoby VMGS je to trošičku víc důležité než u té 16S, protože logicky krátké úseky udělám i z jakoby nafragmentované DNA, ale jakoby u toho VMGS mě to může ovlivňovat, ale zase ty kity na tu fragmentaci se natolik vylepšily, že už ta jakoby rozbitá DNA tak nevadí. Ale ještě jakoby rozdíl jako intaktní a takhle rozbitá, to ještě jde. A když máte jako nic a až dole nějaký smír, tak tam to jakoby může dělat problém. Existují kity, které se vlastně pracují s takto rozbitou DNA, jsou to většinou na FFPE vzorky, takže můžete šáhnout jakoby po kitech na přípravu knihovny pro rozbitou DNA a zase jakoby vám to půjde lépe než klasickým kitem. Takže proto je dobrý si to dát na ten gel, ať vím, jakoby, s čím dělám. A ještě si můžete pomoct tím, pokud máte málo vzorků a chcete to mít perfektní a tak dále, takže si můžete vyříznout, jakoby, že pokud máte jakoby velký smír nebo máte intaktní DNA a dole nějaký smír, tak jako můžete odříznout, ale zase se musíte zamyslet nad tím, co odřezáváte, jestli to není něco, co vlastně chcete. Tak, obecný postup je to, co jsme si vlastně říkali na minulý přednášce, že si přidám adaptory, fragmentuju, přidávám adaptory a sekvenuju. Existují velice málo případů, kdy nemusím fragmentovat, protože mám tak rozbitou DNA, že ji vlastně ani nemusím fragmentovat. Ale to jsou opravdu spíš ty FFPE vzorky v mikrobiomu, si toho nejsem vědoma. Tak, tady jsou jenom takové jakoby moje poznámky, co se mně osvědčilo. Když jakoby kontrolujete knihovny, ne vždycky tam je kontrola knihovny po fragmentaci, pokud to ten kit umožňuje a vy děláte něco poprvé, tak to doporučuji si hnedka po té fragmentaci se na to podívat, pokud to jde. Samozřejmě pokud už to děláte po XT a už víte, že vám všechno funguje dobře, tak jakoby super. Taky doporučuji, když něco dělám poprvé mám nějakou matrici, ještě nikdy jsem s ní jakoby nedělala, tak doporučuji nedělat všech 100 vzorků najednou, ale zkusit si 3, aby kdyby tam byl nějaký error, tak to odhalím dřív, než si vyplácám všechny vzorky a všechny kity, co mám. A pak zjistím, že je potřeba prodloužit dobu fragmentace nebo něco podobného. Obzvláště bakterie mohou být problematické, protože jsou bakterie, které mají vysoký obsah GC páru a ty se prostě špatně fragmentují a je potřeba tam právě se optimalizovat tu fragmentaci. Tak. Při výběru vhodného kitu hraje množství stupní DNA na fragmentovanost, to je to, co jsem říkala, že existují ty kity na tu FFPE, potom cíl analýzy, de novo resekvenování a samozřejmě cena. Neříkám, že ty levnější kity hůře připravují knihovny. Když jsem jakoby sekvenovalo na Illumině, teďka už to tak není pravda, ale jako říkala jsem, že je dobrý začít Illumina kity na přípravu knihovny, když se klenu na Illumině, protože když vám to nevíde, tak vy, když budete mít jakoby přípravu knihovny třetí strany, tak vám Illumina řekne jo, to je přípravu knihovny, od toho my dáváme ruce pryč. A vy jste v podstatě bez jakýchkoliv podpory. Takže jako když jedete celý workflow s iluminními kity, tak máte jakoby jakýsi backup, že když se něco jakoby pokazí, tak máte nějakou prostě podporu a nějakou šanci něco vyreklamovat. Takže jakoby to je výhoda, jakoby, když bych měla srovnat jakoby na rovinu nějaký kity, ale jinak zase ty kity na přípravu knihovny určitě jsou jakoby už v dnešní době kvalitní všechny a ty enzymy se hodně jakoby vylepšují. Tak, některé kity jsou velice citlivé na přesné změření počátečního množství DNA ve vzorku. Osvědčilo se mi u takovýchto kitů, kde je prostě, že máte mít opravdu 10 nanogramů přesně na začátku knihovny, si to proměřit dvakrát. Takže prvně třeba, když mám 100 nanogramů na mikrolitr, tak si to prvně naředit na 20 nanogramů na mikrolitr, znovu proměřit a potom to jakoby doředit. Vycházelo nám to lépe. Když samozřejmě mám degradovanou DNA, tak pak je možné, že bude potřeba právě změnit ty podmínky pro fragmentaci, proto je dobré to vědět. Bývá to velice často doporučení podle jakoby manuálu, že vám řekne, pokud máte GQN takový, když si jako změříte na fragmentu jakoby kvalitu té DNA, tak prostě vám to řeknu přesně takhle to jakoby dělejte, když to máte takhle.
Ale zase jakoby opět narážíte na to, že třeba když mají ty bakterie bohaté GC páry, tak vám to nemusí úplně přesně jakoby sedět. No a potom už jste zase u nějaký jakoby vyhodnocení. Většinou se dělá nějaká taxonomie, dělá se jakoby některé metabolické dráhy, jsou tam přítomny, můžete se dívat na geny rezistence, můžete se dívat i na jiné mikroorganismy z toho celometagenomiového sekvenování, než jenom jsou bakterie, můžete se tam hledat v podstatě cokoliv, co má DNA. Ty mikrobiomy se velice liší v tomhle tom. Prostě některé mikrobiomy jsou opravdu z 99% jenom bakteriální. Velice často tam máte tu DNA, kterou vy nechcete, takže u toho VMGS hrozně často 90% readů vyhazujete, protože tam je nějaká ta hostitelská rostlinná DNA a tak dále, podle toho, jaký máte ten environment. Takže je to jakoby rozdílné. Já když potom tady mám jakoby ty výhody a nevýhody těch dvou jakoby přístupů, tak prostě to, jak se vyhodnocuje to jakoby VMGS je relativně jako hodně rozdílné mezi laboratořema, jak si to každý uchopí, co tam chce vidět, co chce jakoby dělat. Takže tam není tak jakoby jednotná shoda v té bioinformatické analýze. Navíc je to i docela jakoby, z hlediska toho, jaký je to vzorek jakoby rozdílný. Takže tam zatím jakoby nepanuje taková shoda jako u té 16, kde to v dnešní době dělá valná většina jakoby ty ASV. Jinak jakoby největší rozdíl, který bude hrát roli, jestli se pustíte do 16 RNA nebo VMGS, je CENAP. Protože pořád je to VMGS 10x až 30x vyšší než u analýzy genu pro 16 rRNA. U té 16 je ještě výhoda ta, že můžete pracovat se vzorky, který na VMGS nedáte právě, protože tam je tak strašně moc té jiné DNA, že byste se tam ty bakteriální vůbec nepropracovali. Takže jsou jakoby vzorky, které jsou z hlediska VMGS nechci říct nespracovatelné, my o tom budeme trošičku se bavit, jak je zpracovat, ale je to jakoby mnohem náročnější a dražší. Takže jako to by byly asi takový jako ty nejdůležitější. Ještě jenom nevýhoda u té 16S je, že ten jakoby za prvý, jak už jsem o tom mluvila, žádný primer vám nechytí všechny mikroorganismy. Je dobrý, třeba pokud něco vyloženě hledáte, nějaký mikroorganismus, tak si dopředu zjistit, zda vám to ten primer chytá nebo ne. To je důležitý. To jako už jsem zažila taky mockrát, že byli lidi zklamáni, že tam prostě kultivači něco chytli a sekvenačně ne, protože buď to nechytalo, anebo vy tou kultivací, jakoby tam je jenom to, co můžete kultivovat. Takže jakoby třeba 1% toho, co tam je v tom mikrobiomu. A ještě jakoby potlačíte, že tam hledáte svůj Staphylococcus aureus nebo něco takového a potlačíte všechnu floru ostatních, která je kultivovatelná, tak máte pocit, že tam toho stafylokoka je strašně moc. Jenomže když se na to podíváte pohledem ekologickým, tak on tam ten Staphylococcus tvoří 0,0001%. A z toho ty lidi třeba jako z té reality toho kultivačního versus sekvenačního byli často velmi zklamáni, protože tam očekávali, že tam ta bakterie, kterou kultivují, prostě bude dominantní a ono ne. Takže i to je dobrý si zjistit. A druhá věc je, že ta variabilní oblast není dostatečně dlouhá a dostatečně variabilní, abyste ty bakterie opravdu jako kvalitně od sebe odlišili. Takže některé bakterie od sebe odlišíte dobře a některé vůbec. Ale jakože vůbec, jsou prostě stejný. Takže jako to může být stejně ta bakterie A, bakterie B, bakterie C, bakterie D. Doporučuju potom, co vám přijdu, a to zase je výhoda těch ASVček, že k tomu máte velice jako jednoduchý přístup. Takže si vezmete to ASVčko, u těch bakterií, které vás fakt zajímají. A normálně to hodíte do NCBI, do blastu a podíváte se, co všechno to může být. Takže vám jakoby vyjde z vaší taxonomic assignment, že to je E. coli a tady k pomocí tohoto, že to jenom blástnete, se dozvíte, že to může být E. coli, Enterococcus atd. A že to má 100% shodu 5 různých bakterií. Takže my jsme to potom třeba do těch článků psali, že to může být tato bakterie, nebo tato bakterie, nebo tato bakterie, nebo tato bakterie. A pak jste jakoby korekt. Ne, že napíšete to, co vám tam jakoby vyjde z toho taxonomic assignment, protože to nemusí být pravda. Ale samozřejmě může. Jako, já to nevím. Tak. Teďka velice jakoby briskně se podíváme na analýzu eukaryot, kdy je ten jakoby
ještě víc challenging analýza než u těch bakterií. Je tady mnohem víc různých markerů, zatímco u bakterií jsme se shodli, jako že možná 16S není nejlepší gen, který máme dělat, ale všichni ho děláme, protože jsou ty databáze nejobsáhlejší a žádný jiný gen nemá takový databáze a nikdo nemá peníze na to udělat s jiným genem tak obsáhlou databázi, jako je 16 rRNA. Takže prostě se dělá 16 rRNA. Tak u těch eukaryot si můžete vybrat, nejčastěji je to 18 rRNA nebo ITSK. Zase je dobrý si to projít v té literatuře, podívat se, co dělají lidi se stejnými typy vzorku a podobně. Lze využít i celometagenomové sekvenování, ale s tím, že to může tvořit opravdu, řekněme, 90% readů vyhodíte, protože to je rostlinka, člověk, zvíře, 10% máte těch readů pro ty bakterie a z těch 10% je 0,2% na jakoby eukaryota, tady k ty mikrobiální. Jako prostě není to tak, že když uděláte VMGS, tak získáte všechny informace. Má to prostě svoje limitace a omezení a je to potom o hloubce toho prosekvenování, zda z toho nějakou analýzu budete schopni udělat nebo nebudete. Samozřejmě u toho mikrobiomu platí úplně to stejné, co u těch bakterií, že já jsem to tam u těch bakterií neřekla, ale to jsem tak asi nějak předpokládala, že je jasný, že prostě je velký rozdíl mezi těma kultivovatelnýma a nekultivovatelnýma jakoby mikroorganismama. Takže výhody tohoto přístupu je, že jakoby to můžeme použít i na ty nekultivovatelné, ale už tady můžeme narazit zase, že tam mají tu rigidní buněčnou stěnu. Některé zase publikace doporučují zvláštní izolace, takže potom je na zvážení, že chci izolovat zvlášť pro bakterie, zvlášť pro jakoby houby, nebo to potřebuji v jednom, abych to mohl nějak porovnat, nebo zase jakoby jsem před nějakýma otázkama, který musím zvážit a jakoby nějak udělat. Tady už je takový to, co už jsem jakoby říkala. Tady jsou jakoby ukázky těch genů a jenom jakoby ještě, co je problém jakoby těch primerů, tak tady je ta jakoby variabilita v těch třeba ITS, tak jakoby mnohem větší, problematičtější než u těch bakterií, protože jsou mnohem víc jinak dlouhý. Takže zatímco u té 16S, když si udělám ten amplikon, tak je plus minus autobus stejně dlouhý. Tak u těch ITS ta variabilita je mnohem větší. Takže musím přitom myslet, jakoby při tom sekvenování, že když použiju ten kit 2x300, tak se mi to nemusí propojit. A pokud na to nepřijdu, tak jako vyhodím vlastně nějaké mikroorganismy, ani ne, protože mě to nezachytají primery, ale já si je vyhodím, protože se mi to jako amplikon nepropojí. Takže my jsme pak sekvenovali třeba jenom read 1 a prodloužili jsme si read 1 a read 2 jsme zahazovali, protože jsme zjistili, že tak jako identifikujeme jakoby mikroorganismy, které jsme si vyhazovali, jsme se to snažili jakoby propojit. Takže to je jakoby jedna z věcí, na které jsme jakoby při optimalizaci postupu přišli. Další jakoby problém těch primerů je, že vy se většinou snažíte chytit něco. Někdo se snaží chytit plísně, někdo se snaží chytit nějaká protozoa, někdo nějaký parazity prostě vyšší. A teďka jakoby ten primer, on to nerozlišuje. On jako chytí eukaryota a neexistuje primer, který zachytí pouze jednu skupinu, ale zároveň ani neexistuje primer, který z té jedné skupiny zachytí všechno. Takže jakoby to omezení toho, co ten primer zachytává, jsou ještě vyšší, než jakoby je u toho bakteriálního. Takže o to víc, jako když člověk chce něco chytat, tak by si měl ověřit, zda to jakoby chytá. Takže my třeba, když jsme optimalizovali primery, tak jsme si udělali mock komunitu z těch jakoby plísní, který jsme měli jsme to na gut jakoby mikrobiom, na střevní mikrobiom, takže jsme si snažili jakoby tam mít co nejvíc jakoby těch plísní z toho, co jsme chtěli, to, co jsme chtěli sledovat, abychom věděli, že ten primer nám to opravdu chytá. Takže i tohle to jakoby člověk musí jakoby nějakým způsobem zvažovat. Tak, a samozřejmě zase databázový problém je tady trošičku větší než u těch jakoby bakterií. No, takže řekněme, člověk, který dělá bakterie, musí být odvážný. Člověk, který dělá eukaryota, mikroorganismy, musí být velmi odvážný a chcete-li dělat virom, tak je ideální být superhrdina. Protože to už je jako ještě jako z těch jakoby oblastí ta nejtěžší, protože samozřejmě viry jsou
extrémně diverzní. Máme DNA viry, RNA viry, dsDNA, ssDNA, plus, minus, ssRNA a tak dále. Prostě těch skupin je spousta. Není absolutně sjednocená metodika. Každý, kdo dělá virom, tak to dělá jinak. Každý má na to svoji vlastní metodu. Samozřejmě neexistuje žádná univerzální konzervativní oblast, kde bychom ji vzali. A obrovským problém je, že jako je tam ty DNA a nebo RNA hrozně málo. Takže ještě jakoby si většinou musíte nějak pomnožit, abyste vůbec měli co jako s čím pracovat. Takže jakoby ty postupy většinou probíhají tak, že ten vzorek zhomogenizujete, odstraníte jakoby všechno, co je nějakým způsobem větší, zcentrifugujete, odstraníte všechno DNA, která tam zbyla, aby vám tam zůstala nějaká ta virální obalená, potom vlastně extrahujete ty virální, tu DNA, která tam zbyla, což bývá ta virální už v ideálním případě, a potom z toho připravujete knihovny podle toho, co si chcete dělat RNA, tak uděláte cDNA, nebo pokud chcete DNA, tak můžete rovnou připravovat knihovny. Většinou je potřeba v některém tomto kroku to prostě zmnožit nějakýma náhodnýma hexamerama, v podstatě udělat něco jako whole genome amplification, protože to jinak je tam toho prostě strašně málo. Takže tady je takový jakoby review těch různých metod. Tak, takže to bych uzavřela jednu takovou kapitolku. A teďka jakoby si jenom řekneme něco málo ke vzorkům s nízkou bakteriální náloží, ale budeme se tomu hlavně věnovat v následující kapitolce, která se bude věnovat jakoby kontrolám, které lze využít v metagenomických studiích, což by mohlo být právě takovéto novum této přednášky vůči tomu, co se obvykle používá. V podstatě dříve se vzorky s nízkou bakteriální náloží prakticky nepracovalo, protože se nevědělo, jak. Je tam strašně moc problémů, nicméně samozřejmě bychom to rádi studovali, protože jsou to různé vzorky tumoru a teďka se ví, že na tumoru se mikrobiom nějakým způsobem může podílet, takže by to jako bylo zajímavé, jakoby jestli tam nějaké patogeny invadují nebo nějaké bakterie, potenciální patogeny invadují. Taky je třeba otázka, že to vypadá, že bychom mohli mít nějaký přirozený mikrobiom všude, i to, co jsme si mysleli, že je sterilní, takže toto jakoby studovat. A potom i různé stěry, kde prostě té DNA nemáme dostatek, aby jsme mohli tu knihovnu připravovat standardním způsobem, takže i sem patří tento typ jakoby vzorku. Velkým problémem těchto vzorků je to, že tam je právě to velké množství humánní DNA. Já jsem předesílala, že to je těžké se toho zbavit, ale nemožné. Ideální je, pokud jako je to opravdu taková ta situace, mám tu pacienta, umírá mi a potřebuju s tím něco dělat, takže mám čerstvý vzorek. Není to žádná epidemiologická studie, kde bych 1000 vzorků schraňoval do mrazáku. Protože u těch jakoby čerstvých vzorků existuje celá řada jakoby kitů, kteří umožňují tu jakoby humánní DNA odstraňovat a získat jakoby tu bakteriální. Většinou je to prostě na základě odlišnosti těch buněčních stěn, že bakterie mají jinou než jakoby lidská, takže se to nějakým způsobem odstraní. Nejsem si úplně jistá, jestli to neodstraní i některé jakoby bakterie, ale nevím. Musím se přiznat, že ať jsme to zkoušeli, tak jsme neměli úplně jakoby dobré výsledky, ale my jsme to nechtěli právě na čerstvé vzorky, protože jsem věděla, že v našich podmínkách prostě jsou čerstvé vzorky nemožný. Prostě to nejde. Takže jsme zkoušeli ty jakoby zamražený a přišlo mně jako po určitý chvíli, že možná lepší to osekvenovat a 90% jakoby sekvenci vyhodit, než se jakoby drbat s odstraněním a s nejistým výsledkem, s tím, že stejně nevím, co všechno se mi odstranilo, neodstranilo, stejně tam jakoby zůstává ta humánní DNA. A při těch cenách, jak jdou ty sekvenace dolů, tak je už prostě, ale já teďka neříkám, co je správně, co je špatně, jenom jako, že to je můj jako potom všem babrání, co jsme tam prostě zkoušeli, tak mně to prostě přišlo lepší to radši osekvenovat a vyhodit a vzít si těch 10%, 5%. Ale člověk musí vědět, že v tom vzorku aspoň těch 5% má. Pokud má vzorek, kde není ani těch 50%, tak se s tím prostě nějak vyrovnat bude muset, protože to prostě neosekvenuje pomocí toho VMGS. A musí tam nějak tu kontaminující DNA jakoby odstranit. Druhým problémem
A to je právě to, na co budu navazovat těma kontrolama, je kontaminace. U těchto vzorků samozřejmě tím, že tam je málo té vlastní bakteriální DNA, tak otevřete zkumavku, podíváte se do ní a už to máte skontaminovaný, takže to nepoznáte. Takže čelíte při těchto studiích mnohem více problémů. Ty studie jsou výrazně dražší a výrazně náročnější právě na ten design studie, protože musíte promyslet odběr, jak sterilně odebrat. Někdy to prostě nejde. Někdy prostě skončíte u toho, že prostě to sterilně odebrat nejde. Kontaminace z lidí, z prostředí, z kytů, ze sekvenátorů, všude jsou kontaminující věci a bohužel u těchto málo abundantních, a zase záleží, jak moc málo abundantních to jakoby je, tak se mi to projeví. Takže musím právě přidávat mnohem větší množství jakoby kontrol. V okamžiku, kdy třeba dělám 16 esku, přidám tam hodně cyklů, tak jak tam je nic, tak už to prostě tam amplifikuje úplný nesmysl. Vám to tam hodí takový bakterie, které jste v životě ani v prostředí, ani v tom vzorku, ani v tom kytu objevit nemohli a vy je tam najdete, protože ta polymeráza naprosto vážně ona si to vymyslí. Takže jako ona, když ta polymeráza nemá co polymerázovat, tak ona si začne vymýšlet. A jako, já vím, že mi nevěříte, ale kdybyste to zkusili, tak byste mě možná uvěřili, že to dokáže. A pak samozřejmě jakoby čas na nějaké standardy, interní standardy a podobně. Takže k těm kontrolám. V podstatě zlaté pravidlo je, že čím méně bakteriální DNA ve vzorku mám, tím více pozitivních i negativních kontrol musím zařadit. Zároveň to na mě jako na vědce klade větší jakoby požadavky na to, co musím hlídat, protože se mi tam projeví každý krok, takže musím zapisovat si kdy, kde, co, kdo izoloval, loty kytů a podobně. Musím zaznamenávat kompletně celý workflow, abych věděla, co mě tam potom zaneslo tu kontaminaci. Podle čeho se mi ty vzorky rozdělují. Aha, vidím, že asi podle toho, zda je zdravý nebo nemocnej, ne? Aha, podle toho, jaký lot jsem použila. Aha, podle toho, kdo to dělal. Aha, protože tohle bylo pondělí a tohle byla středa. A tohle já potřebuji odlišit. Potom, když dělám ty klastrovací analýzy, co tam mělo ten největší batch efekt. Takže musím to mít napsaný, abych ten batch efekt jakoby zjistila. Takže je to jako i tímhle s tím výrazně jakoby náročnější. Takhle nějak to vypadá, takhle se nějak ta kontaminace projevuje. Tady mám kit lot číslo 1 izolační, tady mám kit číslo 2 izolační, je to stejný výrobce, stejný jakoby prostě kit, stůl kit, nebo stůl asi ne, protože teď jsme utkání, tak já nevím, client kit. A tady je to lot číslo 1, tady je to lot číslo 2, nebo tady je to jakoby hned po otevření, tady je to na konci toho jakoby kitu, když už to... A prostě mám tam úplně jinou kontaminaci. Ne, to jsem nechtěla. Mám tam úplně jinou kontaminaci a tohle to potom já vidím v těch výsledcích a tohle to vidím, když dělám analýzu. Vůbec na to nemá vliv ten samotný vzorek, ten je stejný, ale ta kontaminace mi to vlastně zcela jakoby odliší. Takže to nechceme, takže to nějakým způsobem musíme zkusit se s tím porvat. Takže v podstatě postup je takový, že vzorkuju, upravuju vzorky, izoluju, připravuju knihovnu, sekvenuju. Takže musím si zapsat, jak, čím, kdo, parametry odběru, parametry odběrového místa, potom úprava toho vzorku, za to ředím, homogenizuju, filtruju, centrifuguju, izolace, zaznamenám si od izolačního kitu parametry, například homogenizátoru, centrifugace. Nemám tu všechno. Jsou to takový, píchla jsem takový body, které mě přišly jakoby důležitý. Příprava knihovny, množství a kvalita DNA. Ideální v okamžiku, kdy budete dělat s takovýmhle typem vzorku, je dobré mít zajetou qPCR na eubakteriální, jako na bakteriální DNA, ať víte, kolik tam té bakteriální DNA je, s čím vlastně pracujete. Protože to jinak jakoby před přípravou knihovny nezjistíte. Takže vlastně vy, když máte třeba nějaké negativní kontroly, o kterých si budeme mluvit za chviličku, a vzorky, tak můžete zjistit, že v negativních kontrolách máte úplně stejné množství bakteriální DNA jako ve vzorcích a pak jako otázka, zda vůbec takovýhle vzorek má smysl sekvenovat nebo ne, zda ho rovnou nevyřadit. A to si můžete pomocí jakoby té bakteriální qPCR vlastně zjistit. Takže určitě je to jako velké doporučení mít takovouhle PCR předtím, než začnete pracovat s takovýmto typem vzorku nějak optimalizovanou. Zase
Zase loty všech použitých reagencí a tady opravdu se doporučuje nikdy nejít z PCR nad 25 cyklů. Tak je to vyloženě jako doporučeno, že víc ne, ať byste se nedostali do té situace, že vám to sekvenuje kde co. Samozřejmě takhle se velice často dostáváte do situace, že nemáte po PCR vůbec nic s čím pracovat, ale řekneme si, co s tím. Budeme se tomu věnovat v následujících slajdech. Tak a potom už tedy sekvenuju, takže si zase hlídám parametry sekvenace a lot sekvenačního jakoby kitu. Tak a prvně se budeme věnovat negativním kontrolám. V podstatě negativní kontroly nám slouží hlavně k tomu, že nám kontrolují tu kontaminaci. S tím, že kontaminace může být dvojího druhu. Buď je to kontaminace z prostředí, z toho, že na to frknete, z boxu, z toho, že jste to někde otevřeli a tak dále. A potom může být skřížená kontaminace, tedy že si vzorky kontaminujete mezi sebou. Takže se doporučuje do každého kroku přidat nějaké negativní kontroly. S tím, že pokud přidáváte ty negativní kontroly, tak by tou kontrolou vždycky měla být první a poslední zkumavka. Takže když třeba izolujete 12 zkumavek, tak zkumavka 1 a zkumavka 12 by měla být ta negativní kontrola, což dává docela logiku. Když jsem si to četla, tak mě to přišlo fajn. A u destiček by tomu mělo sloužit minimálně 8 jamek. Asi bych zase zvolila 4 na začátku, 4 na konci, obzvláště jakoby, když se používá nějaká automatizace u těch destiček. Potom je taky otázka, když se jakoby s tou kontaminací budete chtít dále pracovat. Budete si říct, tak já teďka zjistím kontaminaci, já vlastně vždycky tu kontaminaci nějak zjistím a pak s těmi vzorky pracuji až do konce. Takže tady, když si udělám nějakou kontrolu toho vzorkování, tak to není, že s tím skončím tady, ale já vlastně s tím projedu úpravu vzorku, izolaci, přípravu knihovny, sekvenaci a mám z toho ty sekvenační data, takže já prostě vlastně získám informaci o tom, jaké ty kontaminující bakterie tam mám. A teďka s něma budu chtít třeba něco dělat, odstraňovat je, nějak se s tím bioinformaticky porvat nebo něco. A teďka je otázka, bude mě stačit jedna zkumavka? Vždyť já z toho, to může být úplná náhoda. Jako proč mám pracovat s něčím, co je úplná náhoda? Proč mám odstraňovat něco, co je vlastně možná úplný nesmysl? Takže potřebuji mít aspoň nějakou variabilitu, abych věděla, že to, s čím chci pracovat, není úplná náhoda. Takže tam zase musím dát aspoň 3 ty kontroly, aby to mělo nějaký smysl. A teďka už jako každý, kdo ještě dává pozor a trošku jako si spočítá, kolik těch kontrol je potřeba, tak jako se mu ježí vlasy jako na hlavě a má pocit, že to v životě nemůže zaplatit, protože jako je to strašně drahý. A opravdu jsem viděla studie, kde je víc kontrol než vzorku. Protože to prostě jinak nejde. Takže se můžete dostat do této situace a je dobrý na to být připravený právě už při psaní toho grantu, že budu mít 20 vzorků a 100 kontrol. Třeba. U nějakých úplně speciálních studií a asi je to tak správně. Asi si prostě řekněme, OK, tak jo. Tak prostě asi to jinak nejde. Zatím. Nevíme, jak na to jinak. Tak, takže to by bylo jakoby taková teorie a potom trošičku jakoby praxe. Takže jakoby u toho vzorkování nám to slouží k odlišení kontaminace z té vzorkovací lokality a odběrového vybavení. Co tedy můžu jakoby použít jako tu negativní kontrolu? Někdy třeba stačí nám otevřená zkumavka, pak si jako prostě odebírám vzorky z pacienta, nemám už jak víc to sterilizovat všechno, tak vedle té otevřené hlavy, kde mu odebírám kus mozku, nechám otevřenou zkumavku, kde mě padá spad. Takže třeba tohle se dělá. Nebo používám nějakou Eppendorfku, tak ten stejný lot Eppendorfky, který používám na ten odběr toho vzorku, si potom i vypláchnu, použiju prostě pro extrakci, abych viděla, že ten plast je opravdu sterilní. Nevěřím-li tomu, že je opravdu sterilní. Což jako já doufám, že jako jsou ty DNA bakteriál free. Tak, kontrolní, ale jako když už se pohybuju někde, kde jsou fakt jako jednotky bakterií, asi i tam to má smysl. Kontrolní styly použitého vybavení, prostředí a tak dále, takže tady se těch jako negativních kontrol můžete docela udělat dost. U úpravy vzorku ředíte třeba s něčím nějakou tekutinu nebo prostě stolici nebo něco homogenizujete, tak všechno tohle zase z toho odebírat negativní kontroly. U izolace
Tam vlastně se tomu říká těm kontaminacím z izolačních kitů takzvaný kitom. Ten je naprosto prokázaný. Opravdu jako se ví, že každý lot kitů má prostě jiný ten kitom, takže nestačí to udělat jednou, opravdu je potřeba u tohoto případu to dělat u každého toho izolačního kitu. A izolujete tam buď DNA-free vodu nebo nějaký ten pufr a důležité je, že to tam musíte hlavně dělat zároveň s těmi vzorky. Že jakoby nemá smysl si udělat, izolovat vzorky a pak si izolovat vodu. Je to ta první a poslední zkumavka, takže na to myslet. Potom důležitá, a to v podstatě úplně standardní, to asi by mělo být u jakékoliv jakoby PCR, nejenom v tomhle případě, tak jakoby PCR negativní kontrola, akorát tady je důležité dělat tu PCR s bakteriál free vodou. Není to ta stejná jakoby PCR voda, která chodí s těmi master mixy, není to ta, kterou používáte na qPCR, je to speciální super drahá voda, která je opravdu jako jediná zbavená těch jakoby bakteriální DNA. Jinak všude jinde, i když jako je to sterilní, tak je to sterilní, ale není to bakteriál DNA free. Žádný kit, který není označený a není super drahej, že je bakteriál DNA free, tak není bakteriál DNA free. Všude, kde to nemáte poznámku bakteriál DNA free, ale jenom, že to je sterilní, tak to není bakteriál DNA free. Je to bakteriální DNA, tam prostě najdete v malých množstvích. Když máte abundantní vzorky, je vám to úplně jedno, protože tam je toho tak málo, že to ty vaše abundantní vzorky prostě nepřekryje a vy to tam nevidíte, ale u těch low abundant se to všechno vlastně jakoby může ukázat. Takže potom je i zase na té jakoby plánování, do čeho investujete, co si koupíte bakteriál DNA free a zainvestujete a co si třeba s nějakým způsobem budete ošetřovat sami, co si budete ošetřovat různýma kontrolama a podobně. Tak tady je vlastně jakoby ještě zmíněno to, co jsem říkala předtím, ten qPCR pro 16 rRNA, že jakoby se podívat, jestli máte rozdíl mezi vzorkem a negativní kontrolou a z toho usuzovat, zda má smysl pokračovat vůbec takovým vzorkem dál nebo ne. A potom kontrola procesu sekvenace, kdy vlastně v podstatě sekvenujete tu negativní kontrolu a díváte se, co vám tam jakoby potom všem ještě zbylo, tak se to zase jakoby sekvenuje. A vždycky jakoby opět tady k vám zbytne kontrola, tady, všude vám vznikne kontrola, se kterou musíte dojít až do konce toho procesu, se vám to postupně nabaluje. Tak a pozitivní kontrola, ta vám v podstatě kontroluje ten proces a vy vlastně, cílem je získat očekávaný výsledek. Takže když jakoby si někde máte nějakou komunitu, nějakou standardizovanou, prostě, že tam má být 20 bakterií v takovémhle poměru, tak v podstatě výsledek by měl být takový, že na závěr sekvenace získanete tyto bakterie v takovém poměru. Takže jakoby pozitivní kontrola je něco, co jako by mělo být očekávaně a mělo by to být teda nějak standardizované. A vy můžete použít, já jsem tady jakoby nenašla terminologii, takže to jakoby jsem si vymyslela sama, nenašla jsem to prostě v žádném článku tak nějak jako sesumírované, tohle je takový jako výtažek asi z 20 článků. Ale jakoby vy můžete mít pozitivní kontrolu, kterou jakoby děláte vedle toho vzorku, to jsou takový ty klasický pozitivní kontroly, proto jsem je nazvala klasické pozitivní kontroly. A pak můžete mít pozitivní kontroly, které se přidávají do vzorku. To jsou ty spike in nebo interní standardy, spike in kontroly a spike in se jako používá teďka víc, takže jsem tady jakoby použila terminologii spike in kontroly. Takže to jsou jakoby dva jakoby kity. A můžete mít zase jakoby druhý jako dělení na celulární, nebo můžete buněčné, ale tak zůstala jsem toho, jakože se to jmenuje celulární community, tak jsem i česky to nazvala celulární. A jsou to jakýsi bakteriální směsi, kde přesně máte složení, přesné poměry a tak dále. A nebo můžete mít jakoby nějaký DNA standard, kdy buď to může být DNA izolovaná z mikroorganismů, anebo to může být syntetická nějaká sekvence, která je vymyšlená a má to zase jakoby celou řadu výhod. Budeme si o tom zase jakoby říkat víc. Tak, když se budeme teda dívat, kde všude můžeme použít jakoby tu pozitivní kontrolu. Tak u toho vzorkování se hraje s myšlenkou, že by teoreticky, jako není to úplně jako, že by se to používalo masivně, ale teoreticky můžete naspajkovat při tom odběru jakoby ten vzorek
tím spike-in celulární nějakou bakteriální směsí. Samozřejmě to musí být bakterie, které se v tom vzorku za žádným případě nemůžou objevovat, abyste je dokázali jakoby odlišit. A tím pádem ta směs projde všemi procesy, kterým ten vzorek. Takže když to budete blbě skladovat, ukáže se to tam. Když bude něco přerůstat, ta kontrola vám to ukáže. Takže to jakoby, když to zamrazíte a půlka bakterií popraská a ta DNA se zdenaturuje, zničí a prostě tak vy to vlastně uvidíte na té kontrole. Takže to je jakoby takový krok, kam se asi jakoby časem půjde, že jakoby to opravdu ukáže na ovlivnění toho vzorku transportem, skladováním a tak dále, ale zatím to jako rozhodně nepatří do nějakého standardu a to ani u těch low abundance jakoby vzorků. Potom jakoby u úpravy vzorku a izolací, tak tam se používá nejčastěji právě ta paralelní celulární jakoby mock komunita, která se prostě izoluje stejně jako ty vzorky, takže projdete mi stejnými procesními kroky. Může se přidat i jakoby zase spike-in kontrola, i tam obdobná logika jako u toho vzorkování, prostě tam přidáte nějakou tu směs a uvidí se, jak má na to vliv ta izolace. Používá se to Tohle se používá zejména obě ty kontroly, jak ta klasická, tak ta spike-in, když se optimalizují ty procesy. To se teďka začalo hodně dělat, že jako to se hodně jakoby říká, zkuste si ten svůj proces projet tady s těmi jakoby kontrolami, jak to máte vyladěné. Takže tam jakoby bych řekla, že to docela roste, ten počet článků a těch využití v těch studiích. Co se týká přípravy knihovny, tak tam se používá jakoby ta klasická DNA mock komunita, kdy se udělá prostě speciální PCR s tou mock komunitou vedle těch našich vzorků. A v podstatě budu to tam mít ještě na těch slidech několikrát. Tohle už se považuje za standard. To byste měli použít prostě vždycky. To už vyžadují články, už to vyžadují reviewři a je to něco, co se prostě stává jakoby standardní, že použijete mock komunitu jakoby PCR a můžete použít i spike-in kontrolu a o tom budu mluvit víc na dalším slajdu, protože tady to má jakoby poměrně velké výhody, obzvláště pokud pracujete s těmi low abundant jakoby vzorky. Tak a u toho jakoby sekvenace, myslím si, že jako velice šikovné přidávat interrun kontrolu, což je nějaký komplexní vzorek. Už se dá, u stolice se dá zakoupit, už prostě speciální, jakoby zase standard. U jiných typů vzorků si to můžete vyrobit sami. Ty standardy neznám, neříkám, že neexistují, jenom jsem jako nevím o nich. Ale nějaká interrun kontrola určitě není špatná, protože když se vám začnou vzorky klástrovat na základě runu, tak tam jako nemáte moc nic jiného, než prostě mít takový jeden a ideálně vícero vzorků. My jsme, jakoby, když jsem jakoby vymýšlela ty kontroly, tak jsem měla v hlavě, že by to byly jakoby opravdu několik komplexních vzorků, které by se vždycky dávaly prostě do každé sekvenace, aby třeba s nižší prosekvenovaností, aby to nevyžíralo ty jakoby ready, ale aby to pomohlo právě v té analýze dat, jak to, jakoby, co je dobrý, co je špatný. Budu o tom mluvit taky ještě o chvíličku později, ale problém třeba u těch interrun kontrol, jak to vyhodnotit, kde je cutoff, co je dobrý a co ne. Neexistují guideliny, takže stejně jako je potom na vašem zvážení, když tam uvidíte problém, tak co ještě pustit a co už nepustit, to vám nikdo neporadí. Stejně to jako budete mít nějaké výsledky, ale jak se s nimi porvat a jak je interpretovat, i v podstatě momentálně zcela na vás guideliny neexistují. Tak, takže něco ještě víc k těm jakoby kontrolám. Takže klasické se zpracovají stejně jako vzorek, zejména v dnešní době slouží k optimalizaci jakoby procesu. Je docela dobré, že když si je naředíte, tak můžete zjistit, jaké máte limity detekce té vaší metody, což se zase v dnešní době docela jako vyžaduje, a třeba účinnost extrakce a tak dále. Může pomoci odhalit skřížené kontaminace a chyby v procesu a ta, už co jsem říkala, ta DNA komunita při té přípravě knihovny u té PCR, u té 16 rRNA je považována za standard a je potřeba ji přidávat pokaždé. Už je to prostě standard a bez toho to nejde. Nebudou vám to brát prostě potom v publikacích, v lepších časopisech. Tak a potom ty spike-in kontroly.
tam jakoby může být zase buď celulární, ta se využívá při extrakci, anebo zajímavý, nebo z mýho pohledu docela zajímavá ta DNA, kdy je lepší jakoby použít syntetickou, protože jakoby ji lépe odlišíte od jakoby toho vzorku, protože víte určitě, že to nemůže v tom vzorku být a má nižší variabilitu, že prostě všechno, co vám to potom jakoby ten interní standard jako velice jednoduše oddělíte od toho vzorku a když vám to vyjde jako 8 ASV, tak víte, že to je chyba sekvenace, ale že jako ten interní standard nemůže mít přirozenou variabilitu. Na rozdíl od té bakteriální DNA, když tam dáte prostě nějakou vyizolovanou bakteriální DNA mock komunitu, tak ta prostě může mít nějaký jakoby přirozenou jakoby variabilitu, protože jsou to prostě bakterie, že? Takže jakoby je to výhodný. Je to výhodný používat, protože vám to kontroluje inhibici PCR. Pokud máte negativní vzorek, tak to nemusí být tím, že tam máte málo, že to je low abundant sample, ale může to být těma inhibitorama. A když tam dáte nějaký tady tu spike in control, tak vám by se to mělo vždycky, by se tam měl objevit, jakože je to pozitivní. Takže pokud to pozitivní není, tak jako je chyba v tom, že tam jsou PCR inhibitory. Takže je to super, že vám to jakoby prozradí tuto informaci. Potom jakoby výhoda je, že vám to pomůže naamplifikovat i vzorky, které byste jinak nenaamplifikovali. Když tam máte málo té DNA, tak, jak jsem říkala, ta polymeráza si pak začne jakoby vymýšlet, protože nemá co amplifikovat. A v okamžiku, kdy tam přidáte nějakou tady tu jakoby spike in kontrolu, tak ono to má možnost dělat jak těch pár bakterií, které tam jsou, tak tu kontrolu, takže polymeráza je v pohodě. Jakoby PCR probíhá v pořádku, nevymýšlí nesmysly a vy máte co sekvenovat a můžete i takhle low abundant vzorky osekvenovat. Takže to je obrovská jakoby výhoda. Navíc jakoby lze jakoby pomoct při odstraňování té kontaminace bioinformaticky. Můžete mít jakoby jednu spike in kontrolu, která je pro bakterie i houby. To je vlastně nějaká nasyntetizovaná sekvence, která musí mít, ona může být jak chcete dlouhá, to je úplně šumák. Podstatný je, že tam má místa, na které nasedají primary a v tomto případě jak pro bakterie, tak pro houby a dělá produkt, který je zhruba tak dlouhý, jako vy potřebujete. Takže když používáte třeba ty MLP primary, máte mít 350 dlouhý produkt, tak vy tady, když tam dáte ty oblasti, kam nasedají MLP primary, tak vám vznikne 350 dlouhý produkt. Super, paráda. A takhle můžete mít prostě pro houby i pro bakterie vlastně stejný jakoby interní standard a podle toho, kolik toho potom jakoby osekvenujete, tak to můžete porovnávat jakoby vzájemný poměr těchto dvou skupin, jak kdyby ve vzorku po té sekvenaci třeba z ITSK a bakterií. Takže to je jakoby další jakoby věc, která lze využít. Pak tady mám kvantifikaci s otazníkem a budeme se tomu zase věnovat blíž, protože je taková myšlenka, že by se to dalo použít ke kvantifikaci, ale je tam velké ale. Tak, jinak samozřejmě to musí mít ty vlastnosti, to, co už jsem teďka říkala, že to musí mít zhruba stejně dlouhou tu sekvenci, jako je to ve vzorcích a ta sekvence musí být odlišná od toho vzorku. Tak, jaké postupy teda jakoby používat? Takže ideální je mít co nejvíc bakteria PCR-free reagencí. Všechny reagencie, které používám, zejména se to týká mastermixu, tak se zbavit bakteriální DNA. Existují na to kity, existují na to různé postupy. Jako načetla jsem jich teďka jako docela hodně, takže prostě na vás, který si zvolíte, která dekontaminace toho mastermixu je pro vás nejvýhodnější v rámci vaší laboratoře, ale je to, jako bych řekla, jeden jako z takových zásadních kroků, co nejvíc věcí jakoby dekontaminovat, aby tam nebyla ta bakteriální DNA. Alikvotace všech reagencí, protože v okamžiku, kdy to otevřete, když to otevřete v tom sterilním boxu, tak prostě se to rychle kontaminuje, tudíž je dobrý si všechno na začátku alikvotovat a ideálně použít alikvot a vyhodit ho. A už ho nepoužívat znovu, obzvláště u té vody, ať si tu kontrolu negativní nekontaminujete, tak prostě jednou rozpipetovat a potom, jak má to otevřu, tak to dám na jiný qPCR, neříkám vyhodit, využít jinak, ale už si nevyužívat tady u těch low abundant samples jako negativní kontrolu. Oddělení prostor, vůbec nic nedělat na stole, prostě vůbec neexistuje u těch low abundant samples, tam musíte mít na každý krok svůj vlastní boxík a prostě mít oddělený prostory. A i ty boxíky musíte jako hodně uklízet,
Nikdy by nic nemělo se z toho boxu vyndat a zase vrátit, všechno prostě furt udržovat. Není to tak, že prostě mě teď v tom boxu došly špičky, tak si ho půjčím z vedlejšího boxu. To by, jako když dělám tak tímto typem vzorku, tak by to nemělo být. Všechno otevírat až v boxu, to je asi už jako vyplývající. A takový to je taková moje mantra, mý studenti to jakoby znají, že na to já jsem pes, všechno stáčet. Všechno pořád stáčet, protože nejvíc jakoby cross-kontaminací vzniká protože člověk udělá a teďka veškerý aerosol, co je v tom víčku, dělá a všechno je a když to stočíte, stačí prostě všechno, úplně všechno, cokoliv, co člověk v laboratoři dělá, stáčet. Myslím si, že to hodně pomáhá předcházet jakoby kontaminacím a jakoby získávat ten aerosol z těch víček jakoby dolů. Takže to pokud neděláte, tak určitě doporučuju. Tak a teďka, co je takový za mě kontrolní minimum. Teďka se nebavíme o low abundant samples, teďka se bavíme o jakýmkoliv jakoby 16-oskovým sekvenování. Měla by být negativní jakoby kontrola extrakce, začíná se jakoby vyžadovat i v těch článcích a měla by být ta DNA kontrola klasická, ta mock komunita. A já ještě doporučuji určitě interrun kontrolu, jak jsme se bavili o tom komplexním vzorku, který by se sekvenoval v každém ranu. A negativní kontrola při přípravě knihovny, takže nejenom ta mock komunita, ale i ta voda, kterou jakoby přidávám, těch pár sekvencí, co mě to tam hodí. Vždycky, když to osekvenujete, když dáte úplně nic do sekvenátoru otagovaný, tak se vám to tam prostě objeví, protože ten sekvenátor vám tam vždycky něco hodí, vždycky prostě nějaká ta kontaminace tam je. Tak pokud je to zhruba do těch 300 sekvencí na vzorek, tak jako nad tím můžete mávnout rukou, ale pokud už byste tam našli v takovýmto negativním vzorku 1000 sekvencí na vzorek, 2000 sekvencí na vzorek, tak už jako bych se zamyslela nad tím, že tu negativní kontrolu nemám negativní. Tak. Jinak jako samozřejmě já jsem to tak ještě jakoby zdůraznila, že negativní kontrola při přípravě knihovny, tak každý dělá při PCR negativní kontrolu, ale že neskončí tím, že ji udělám a vidím na gelu, že tam nic není, ale právě dát ji osekvenovat. Tak, u těch vzorků s nízkou náloží bakteriální DNA je to náročný experimentální design, kdy si člověk musí promyslet dopředu, kde všude zavede všechny kontroly a kolik ho to bude stát, protože, jak říkám, když si namyslím, že chci dělat 20 vzorků, udělám si rozpočet na 20 vzorků a pak k tomu potřebuji 100 kontrol, tak mě to asi trošku zahýbá s tím rozpočtem. Samozřejmě ten počet kontrol a jaký udělám je hodně na zvážení. To jako opravdu hodně o nějakým fakt rozhodnutí ekonomickým, jak to udělat, jako i zkušeností, aby to zase člověk úplně ekonomicky nesebevraždil, aby to mělo nějakou logiku, takže potřeba to hodně jakoby promyslet. Je potřeba počítat i s tím, že hodně vzorků bude potřeba vyřadit z analýzy. Takže pokud chci odebírat 20 vzorků, tak skoro řeknu, tak se na to úplně vykašlete, protože z těch 20, 10 nebudete sekvenovat. Takže pokud chci sekvenovat 20, tak jich musím nazbírat 40. Takže si už přitom zase, když dělám ten projekt, když si to namýšlím, tak potřebuju tohle jakoby zohlednit, že těch vzorků potřebuju víc. Samozřejmě zase záleží hodně na tom, když ten low abundant je taky od samcať pod samcať. Jsou vzorky, které jsou téměř sterilní a jsou vzorky, které jsou low abundant, ale nějakou bakteriální DNA tam mají a pracuje se s nimi relativně v pohodě. Takže i ta jakoby míra té jako low abundantnosti je jakoby rozdílná a zase jako se k tomu můžu chovat pokaždý trošičku jinak. Samozřejmě všechno to, co jsem říkala, si musím nějak optimalizovat, musím to vymyslet, musím to v té laboratoři jako nějak optimalizovat, udělat zvýšený náklady, zvýšený jakoby čas, který to potřebuju a ty bakteriál DNA freaky, ty opět zvýšené náklady, takže je to jakoby drahý. No a pak se dostávám teda do toho bodu, kdy mám 20 vzorků, 100 kontrol a co s tím? Pravděpodobně se jako zjistím, když to všechno osakvenuju, že tam mám strašně moc té kontaminace. Prostě to tam jako budete sekvenovat. To je prostě normální u těch low abundant vzorků. A blbý je, že vlastně u každého beče vzorku se mi to bude lišit. Některý se mě budou lišit podle toho, čím jsem to odebírala, některý podle toho lotu izolačního, některý podle toho, čím jsem to amplifikovala, nebo kdo to dělal, se může lišit. Takže mě takhle vznikne spousta vzorků a super, a co s tím? Takže mám různý jakoby beče a ty mají různou kontaminaci a bioinformatiku poradci s tím.
Nebývá to lehký. Existují prostě nějaký nástroje bioinformatický, který se tím jakoby zabývají a právě je dobrý si třeba dopředu trošku namyslet, jaký bioinformatický nástroj cca budu jakoby používat potom k odstranění těch kontrol a podle toho si ty kontroly zase nadizajnovat. Protože oni někteří říkají, musí mít tuto kontrolu, musí mít spike in kontrolu, musí mít 4 extrakční kontroly, musí mít, prostě ten algoritmus něco vyžaduje, takže je dobré, aby vy jste věděli, co vyžaduje, když jakoby to celý děláte. Potom mám teda zjištěný takovýhle list kontaminujících bakterií, tak logicky bych je asi vyřadila. Tak jsou to kontaminanty, tak je vyřadím. Ale je to správný postup, no zase to tak jednoduchý není, protože ty kontaminující taxa samozřejmě mohou být i zároveň součástí toho vzorku, já to nevím, nemám to jak odlišit. To za prvý. Za druhý, jich bude strašně moc. Strašně moc jich bude a můžete si taky tak odstranit většinu vzorku, většinu těch tax, co máte a můžou to být i taxa, o kterých víte, že to přesně ty taxa, který jakoby jsou důležitý z toho hlediska, že v tom vzorku mají být, jsou a pravděpodobně je to, čím se to signifikantně liší, zdravej, nemocnej třeba. Takže to asi jako odstranit nemůžu. My jsme třeba směli jakoby takovou zkušenost, že jsme zkoušeli 3 dekontaminační programy a 2 z nich, teďka kecám, trošku lovím v paměti, je to příklad, že 2 z nich nám odstraňovali právě ty taxa, které jsme věděli, že tam jako chceme a že jako jsou ty důležitý. Takže pak člověk do toho musí zapojit stejně i ten zdravý rozum a neřídit se jako slepě tím algoritmem, který jako někdo nějak vymyslel a fungovalo mu to na jeho vzorky, ale na naše už to prostě vůbec jakoby fungovat nemusí. Takže jakoby potom ty kontaminující taxa je doporučováno report, protože není to problém jenom váš, s tím se potýkají všichni, takže to doporučení chytřejších lidí, než jsem já, je, že se to má reportovat a potom to prostě říct. Ano, tohle taxon, my to říkáme, že se to signifikantně liší, zdraví, nemocný, ale zároveň je to i kontaminující taxa, takže bereme to s trošku nadhledem. Ale prostě jinak bychom se z toho nikdy nevymotali, takže se to takhle jakoby dělá. Další věc je, že prostě nejsou katofy. Máte tam zjištěných 200 kontaminujících tax. Je to blbě? Je to dobře? Máte to celý vyhodit? Nebo je to super výsledek, protože ostatní mají 800 tak kontaminujících tax? Vlastně vůbec nevíte. Jako prostě tyto zkušenosti ještě nejsou, takže katofy neexistují. Takže jakoby je to zase o zdravém rozumu, o nějakým co nejlepším rozhodnutí, ale není to tak, že jako je to jednoduchý a že prostě pojedete podle nějakého manuálu. Ne, je to prostě spousta věcí, které budete muset jakoby řešit těch problémů během té práce. No a teďka jeden z posledních slajdů lze kvantifikovat pomocí spike in control. Bylo by to hezké, teoreticky to možné je, prakticky pochybuju. Protože abyste mohli něco kvantifikovat, musíte to kvantifikovat na něco. V případě většiny mikrobiomových studií věřím, že existují vzorky, u kterých to takový problém být nemusí, ale u spousty vzorků prostě ta masa u stolice, každou stolici liofilizovat. Když máte 10 000 vzorků a na to vztahovat, to je první jakoby věc. Potom, i když to zliofilizujete, super, máte 1000 zliofilizovaných vzorků, máte sušinu, kterou můžete zvážit přesně, takže máte něco, na co to můžete kvantifikovat, tak vlastně před izolací musíte dát spike in kontrolu, protože vlastně ty bakterie se izolují s různou účinností. Takže vy vlastně, jako, i když to máte tak nakrásně jako zliofilizovaný, tak vlastně stejně nevyizolujete nikdy všechno. Takže jakoby je tam ta účinnost, kterou můžete si nějakým způsobem tu účinnost pomocí té jakoby spike in kontroly jakoby vyladit, můžete o ní vědět, ale zase, když použijete jakoby tu spike in kontrolu z takového složení a makového složení, tak dojdete k různým jakoby výsledkům. Takže doporučuji mít více spike in control, abyste si udělali nějaký jakoby průměr toho, jak to, co se jako izoluje.
Nedokážu si to představit, vůbec si to nedokážu představit. To stejný potom úplně jakoby je u amplifikace. Zase různé bakterie, různá účinnost amplifikací. Samozřejmě teďka už vůbec se nebavím o tom, že mají různé kopie toho genu 16 z RNA, kdy u spousty bakterií se neví, kolik toho těch kopií je, takže prostě jako sice by bylo pěkný, kdybychom uměli vlastně místo tohoto, kdy my nevíme, my víme poměry, ale nevíme, jakoby kolik tam toho je, tak by bylo super, kdybychom se mohli tohle dozvědět. Myslím si, že s určitou nepřesností se to dozvědět dá, ale že člověk musí vědět, že jakoby tam je ta nepřesnost. Že to není kvantifikace jako fakt jako absolutní, ale že aspoň se dozví, že prostě odliší tento případ od tohoto případu, což může jakoby leckdy být jakoby dostačující. Takže jako kvantifikace ano, asi ne úplně dokonalá a má to jakoby hodně jakoby takových kroků, který člověka asi mohou potrápit. No a když jsme se tady bavili o mock komunitách, tak kde je vzít? Samozřejmě si je můžete namíchat úplně sami. Pokud děláte nějaký standardní vzorky jako stolice nebo podobně, doporučuju, pokud teďka v podstatě se beru opravdu za standardy mock komunity ze Zimo Research. A už se prostě, jako když jsem četla ty články, tak už se tam prostě psalo, že tohle je standardní mock komunita, kterou by měl používat každý, protože když budete používat mock komunitu, kterou používá každý, tak to může napomoct standardizaci těch jakoby studií napříč různými studiemi, aspoň něco, když už jako je v tom takový bordel. Takže určitě je to jakoby super, mají v podstatě všechny možné druhy kontrol, které jsou potřeba. A neustále to doplňují, obměňují, jsou v tom jakoby lídři, v tom jakoby, že opravdu drží, jako bych řekla, prsty na tepu doby a furt jakoby obměňují dle toho, jak je to, jako je ten výzkum dál, tak to jako docela na to rychle reagují. Takže mají právě i třeba tu referenci na ten jakoby gut microbiome, což si myslím, že prostě úplně super. A poměrně rychle to prostě zavedli ve chvíli, kdy jako se začalo mluvit o tom, že to je problém. Takže pokud jakoby mají pro ten typ vzorku, který potřebujete, pro to jakoby v Zimo Research nevymýšlela bych nic nového a koupila to prostě od nich. A v případě, že prostě tu nemají, tak si samozřejmě můžete jakoby namíchat sami. A já jsem téměř na 2 minuty skončila tak, jak mělo být, takže děkuji moc za pozornost.